Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma tipy na vánoční dárky. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václave, a zdravím i vás, naše posluchače. Dobrý den. Pavle, už ta dnešní speciální znělka předznamenala, že dnešní díl je opravdu vánoční speciál. Takže Možná, že i ty aktuality bychom mohli zaměřit trošičku na tu vánoční atmosféru. Co pro nás máš z oblasti kybernetické bezpečnosti? Tak já bych začal takovou veselou věcí, a to, že s Václavem vyhlašujeme soutěž, která už běží v zahraničí, to se jmenuje Wamagedom. Uh, jde o to, že nesmíte celou dobu během celých vánočních svátků slyšet písničku od skupiny WAM, uh, to znamená Last Christmas, nebo jak se ta věc jmenuje. Ano, jmenuje se to přesně tak, jak říkáš, a nevztahuje se to na remixy. Takže pokud vás zajímají ta pravidla úplně přesně, tak můžete jít na stránku hamagedon.com a tam se to dozvíte. A samozřejmě taky odkaz bude v našem e-learningu. Takže, no vlastně, já to ani nemůžu zaspívat, protože tím bych vás všechny vyautoval. Takže jdeme na další aktualitu. Přesně tak, a kdyby se to chtěli porušit na první dobrou, dáme vám i do našeho e-learningu odkaz na youtubeové video s touhle tou krásnou vánoční písničkou. Další novinku si dáme takovou už vážnější, a to, že 114 milionů uživatelů služby Gravatar uh, unikly uživatelské údaje, respektive unikly přímo té službě Gravatar. Uh, bohužel uh, se jedná asi o 114 milionů e-mailů plus asi dalších 50 milionů dat a ty e-maily jsou většinou v plaintextu, takže většinou někdo bude ležet váš obrázek k tomu vaše jméno a e-mailová adresa, což není moc hezké. Další věc, kterou tady máme, tak to je bohužel smutná a týká se uh, nás uh, lidí, kteří se mutáme kolem školství a IT. Základní škola... V Přerově byla napadena útočníky, byla zašifrována ransomwarem, konkrétně prý byla zašifrována klasifikace a přišli učitele i o část výukových materiálů. Klasifikaci mají údajně z větší části zálohovanou, takže ty žáci o ní nepřijdou. Nicméně je to určitě nemilé a IT v Přerově teďka asi nastaví krušné časy a určitě na hezké svátky, takže já osobně jim držím palce, ať se jim to povede co nejdřív překonat. Pavle, já bych k tomu měl takovou malou poznámku. Ono pořád převažuje takový jako mezi lajky, ale i mezi těmi ajťáky je názor, že škol se tyhle útoky tolik netýkají. Ale ono to vůbec není pravda. A realita je zkrátka taková, že škol se to týká velice. Ne každá škola, ale má odvahu se s tím pochlubit. Takže těch útoků na ty školy je daleko víc, než třeba vidíme někde ve zprávách nebo v novinách. Tak na to je potřeba taky pamatovat musím rovnou říct, že vlastně tady pod tím příspěvkem, který sdělil Tomáš Matějček, což teda se mnou nemá bohužel ten pár společného, ten Schoramen, což je odborník na kybernetickou bezpečnost, tak se pod tím rozhořela na LinkedInu jako velká plamená diskuze, kam přispívali i lidé z Nukibu, byl tam i Kamil Kopecký z projektu eBezpečí a další, kdy jsme se vlastně všichni shodovali na tom, co si Václav řekl. To je, že to je věc, která je komplexní, školy by se tím měly zabývat a bohužel většinou jde o to, aby se o to zajímalo hlavně ředitel a zřizovatel a vytvořili těm ajďákům ty podmínky, aby co to mohli zabezpečit. A bohužel, i jsme se o tom bavili v minulých podcastech, školství je docela vysoko, myslím, že na pátém místě v žebříčku těch jako nejlukrativnějších cílů, takže hned po bankách, zdravotnictví a dalších, jako by popravdu řekněme, v společnostech, kde se točí velký peníze, tak to školství, kterým těch peněz tolik není, taky je hledáčku těch útočníků taky, takže nehřešte, prosím, na to, že se vás to netýká. Týká se vás to a předovská škola toho bohužel dokázal. No a možná v téhle souvislosti bychom mohli připomenout náš checklist, takže to je taky věc, kterou dáme do e-learningu. Je to úplně obyčejný, vlastně takový jednoduchý dokument, třeba pro ředitele nebo pro zástupce, který i když třeba nemusí úplně dohloubky tomu IT rozumět, tak si může projet třeba na co se má zeptat ITáka nebo na co se má zeptat dodavatele, který se jim stará o IT. A když už se nakusil ten checklist, tak mám něco velmi podobného, ale už se to opět týká Vánoc. Takže zase s troškou nádechu toho vánočního tématu. Uh, Radim Trávníček, další člověk, který se na kybernetické bezpečnosti, na LinkedInu sdílí nádherný adventní kalendář. A byť mi adventní kalendáře letos už trochu lezou krkem, když to řeknu lidsky, protože se jich vyrojilo obrovské množství a ne každý má hezký nápad, tak tenhle se nepraví opak. Tenhle se kalendář je jeden z nejlepších, jaký jsem za poslední roky viděl. Každý den tam Raděm odkrývá jeden typ kolem kybernetické bezpečnosti, který je jako velmi krátký, úderný a pod ním je takový obšírnější popis, čeho se to jako týká, nějaký odkaz na tu tématiku. Je to super, moc se mi to líbí a dáme vám odkaz na náš e a dokonce jsme i panu Trávničkovi psali a slíbil nám, že vlastně na konci udělá nějakou landing page, kde všechny ty typy schromáždí, takže potom určitě i přezdívíme celou tu kolekci tohoto krásného kalendáře. Tak a teď už teda pojďme k tomu dnešnímu hlavnímu tématu, protože Vánoce se kvapem blíží a já se klidně přiznám, že ještě nemám ani dárky koupené, ale už je mám vymyšlené. Jak seš na tom ty? Já jsem na tom velice podobně, vymyšlený to mám, čekají, až mi přijdou proplacené faktury a pak se začne kupovat. Uh, takže uh, my jsme dávali teďka vlastně i pro vás, i pro nás, a pro všechny uh, další díky dohromady seznam nějakých věcí, které bychom si mohli, nebo byste mohli vy někomu jinému pořídit uh, pod vánoční stromeček. A čem bychom asi začali? Co takhle nějaký mobilní telefon, Václave? No, upřímně si myslím, že je to pořád jeden z nejčastějších dárků. A myslím, že to je nejen pro děti, ale třeba i hodně seniorů. Možná dostane třeba chytrý mobilní telefon, takže já bych asi začal těmi mobily. Je to určitě pravda. My jsme se ráno třeba bavili o bezpečnosti, která se týká zabezpečení bank a bankovnictví, kde teďka jako ve velkém se dozvěli různé takové ty KB klíče, RB klíče a prostě další aplikace pro tu dvoufaktorovou autentizaci a některé z nich už nepočítají vůbec s SMS kódy. Takže i naše starší spoluobčané budou nuceni začít využívat chytré telefony. Znám několik lidí osobně, kteří z toho opravdu nemají velkou radost, musím říct, a věřím, že tomu, že někoho podobného znáte i vy. Takže určitě jedna z těch věcí, kterou možná budete řešit, tak bude chytrý telefon. Tady bychom možná odkázali zpětně na některé naše díly, které se zabývají bezpečností mobilních telefonů. A vlastně o zabezpečení nějakých takových dárků se budeme bavit s jednou, jednou, z dalších dílů teďka v prosinci. Já nevím, jestli je to úplně uh, jako v pořádku tohle, co teďka řeknu jako typ, ale já bych doporučil, když ten telefon dostane nějaký senior, tak si s ním potom v klidu sednout a Většinou tam je potřeba založit i nějaký třeba Google účet, pokud ho nemá, nebo něco, nějaký účet o Apple ID a tak dále, tak možná i tohleto, ty přihlašovací údaje k tomu účtu, jako nějak bezpečně, buď ukrýt do nějakého správce hesel, anebo zkrátka jako aspoň dohlednout na to, aby si to ten obdarovaný někam bezpečně uložil. Moje maminka má na tohoto třeba takový jako úplně jednoduchý papírový sešitek, ale všichni víme, jako kde je a kam se v případě nouze obrátit. To je skvělá rada a spolu s tím jednu krátkou vtipnou historku svému synovi jsem takhle v září nastavoval chytrý telefon, přesně jak říkáš, nastavil se Google účet, nastavil se správce hesel, pak se začalo přihlašovat do prvních aplikací. Následně jsme zjistili, že syn už jako všechno umí, hezky se to naučil a po třech měsících přišlo vystřízlivění, když syn zjistil, že telefon mu nefunguje a měl hrozný strach a brečel, že ho asi rozbil, protože já jsem mu nevysvětlil, jak se telefon zapíná. On od té doby ten telefon jednou zapnul a neustále ten telefon běžel, v noci strana na nabíječku, zase se dobil. A syn byl z toho tak vystresovaný, protože nevěděl, že tam je zapínací tlačítko, které se musí držet po dobu pěti vteřin. Takže prosím pěkně, až to budete učit své babičky a další starší příbuzné nebo i mladší příbuzné, nezapomeňte jim krom všeho toho krásného nastavování už tu vysvětlit, jak se telefon zapíná a vypíná. No tak, Pavle, to já ti řeknu historku s mojí maminkou, která je stará asi tak rok, ta historka. A, a ta je z opačného konce, ona se prostě potřebovala, nějak si tam něco zablokovala a nejjednodušší varianta zkrátka byla ten telefon vypnout a zapnout. No a já jsem se to nenaučil, ona teda dostala iPhone a já jsem vůbec nevěděl, jak ten telefon vypnout, takže jsem vlastně googlil, abychom nadálku přišli na to, jakým způsobem si má vypnout ten telefon, takže to bych za sebe i doporučil naučit se i ten konkrétní typ vypínat a abyste pak jako mohli to snadno poradit člověku, který třeba je mimo dosah. A když jsme u těch dětí, tak doporučuješ teda na ten telefon, když to ještě není dítě, kterému třeba bylo 15 roku, udělat dětský účet, nebo jak, jak tohle to vidíš? Jo, no, rozhodně, přesně jak jsem říkal, tohle jsme probírali téměř v mobilech. Tenhle vlastně jsem díl by jinak hrozně nabopnal, kdybychom se každému tomu dárku věnovali tak, jak bychom asi chtěli. Takže určitě na dětské mobilu dětský účet a samostatně, když se podíváte do našich Kimcastů, jejich archiv je u nás v learning systému, takže u nás v tom e-learningu najdete i ty starší díly, tak určitě tam díl, který se věnuje mobilům i tomu, jak zabezpečit ty dětské účty a dětské telefony. Takže rozhodně se na to podívejte. Takže doporučení jednoznačně prostě ano, dát tam ten dětský účet a detaily v dalším kýmkástu. A když jsme u těch dětí, tak půjdu ještě k těm úplně nejmladším. Tam často slychám od třeba svých vrstevníků, že mají dítě, které, já nevím, chodí třeba do první třídy a ještě mu nechtějí dát mobilní telefon, ale chtějí, aby mělo nějakou možnost třeba zatelefonovat a zároveň o něm chtějí mít přehled. Takže tady přicházejí na řadu takové ty GPS hodinky, které třeba v sobě mají i nějakou SIM kartu. Jak se na tohle to díváš? Já si myslím, že to jako není úplně šťastný řešení. Já si myslím, že když už, tak vlastně tomu dítěti dát plnohodnotný telefon a jako když to řeknu lidsky, stolkovat ho pomocí toho telefonu, protože za A má větší baterku, za B to má víc funkcí. navíc i z těch dětských hodinek, kde o to samozřejmě v jaký cenový hledně koupíte, ale buď jsou to jakoby tupý hodinky s gps což jako není nic moc a to dítě to spíš jako obtěžuje a řekněme, že to narušuje tu důvěru toho vztahu jako dítě rodič, protože taky byste asi jako nechtěli u vás v sedmi letech, aby vás jako rodiče prostě sledovali nebo v deseti třeba na každém kroku, to je taky jako úplně nevhodný. Druhá věc, často se potkávám s tím, že školy zakazují obojí, jo? takže třeba u nás ve škole, konkrétně kam chodí můj teďka osmiletý syn, tak je zakázaný mít i tyhle ty chytrý hodinky. Začalo to zákazem mobilů, nicméně se zjistilo, že jsou chytré hodinky, které umožňují dětem si na tom hrát základní hry a podobné věci, a protože paní učitelky opravdu jako nemůžou trávit čas těm, aby rozlišovaly ty typy hodinek, které mají hry a mají chytré funkce a nebo jsou ten GPS, -kou, tak to samozřejmě vyřešili šlamonské a plošně zakázali vše. No. Takže pokud chcete, aby vaše dítě mělo přilet od k tomu obyčejný ručičkovky nebo digitálky, to nechám na vás. Uh, pokud chcete ho sledovat pomocí GPSky a mít možnost s ním navázat nějaký kontakt, tak bych zvolil rovnou mobilní telefon. Jo. A my jsme se o tom bavili jak několikrát nejvhodnější doba a dokonce to myslím i proběhlo nějakou anketu na LinkedInu poměrně hezkou a můžu sem pak dát odkaz, tak bylo to, že to lidi řeší, mezi osmým a desátým rokem a spíš se překlání k tomu, jak si toto dítě samo řekne a je tam ta potřeba, jo. Takže za mě asi takhle. Dalším hitem, který s tím tak trochu souvisí, budou určitě ty různé fitness náramky, takové ty chytré náramky, které třeba i pro to dítě možná by ho mohly motivovat k tomu, aby se třeba víc hýbalo, ale myslím si, že to bude velice oblíbený dárek u dospělých. A tam já třeba mám obavu u těch takových super levných, že to třeba nic moc z hlediska bezpečnosti nebude. Tak na co bychom si tady měli dát pozor? Ale rozhodně a určitě bych si dal pozor na to, že je tady ty lidí, který si ty data jako měří a měří se jenom v rámci toho náramku a už nenahrává do žádných dalších platform. Tam bych se toho tolik nebál, tak toho teda ví, jako kolik jste nachodili kroků, ty nejhloupější a ty nejlevnější náramky. Ani třeba nemají gps takže je to fakt jenom krokoměr, k tomu nějaký budík, jo, podobná funkce. Tam bych se toho asi úplně nebál, tam je to v pohodě, že je to takovýhle, řekněme, hloupější zařízení typu krokoměr. Pokud si koupíte už něco jako na bázi chytrých hodinek, co má už nějaký operační systém, má to nějakou gps a už ji propojení s telefonem, tam už bych se dával pozor, protože věc, kterou spoustu lidí neřeší, je třeba to, že oni si někde začnou měřit nějakou aktivitu, třeba to, že, že o prvního ledna začneme všichni strašně sportovat, že, o co si budeme povídat, klasický ledňáčci, jak tomu říkají v posilovnách, takže všichni začnou běhat, všichni začnou jezdit na kole, všichni začnou chodit do posilky. A ty lidi k tomu využijou tyhle ty gadgety, tyhle ty chytré zařízení, tyhle ty gadgety začnou využívat k tomu, aby se měřili ten svůj progres. A zrovna třeba jako u toho, když sešete měřit gps -kou, to odkud běháte, tak se změří to, odkud vyběhnete i kam doběhnete. A pokud jako výchozí koncová stanice je váš dům, tak někdo by mohl tyhle data na vás dohledat, pokud je zveřejní na nějakém portálu, jako jsou různý portály typu Strava, Runastik, Nike Plus a další věci, Uh, tak někdo kdo ten váš profil uvidí, pokud ho budete mít jako veřejný, nebo tam budete mít nějaký přátelé, který neznáte a tak dále, tak vlastně bude vědět, kde bydlíte, odkud běháte, jakou máte denní rutinu a další věci, které v první fázi to člověka nenapadnou. Takže je to takový trošku jiný zabezpečení, než si možná na mysli, ale je to věc, která s tím úzce jako souvisí. Takže přemýšlejte nad tím prosím komplexně. Jo? Nejde jenom o to zabezpečit si to nějakým jménem heslem, ale jde samozřejmě o to dávat si bacha na to, jaký informace kam sdílíte. Dalším hitem Vánoc budou určitě takové přívěšky, kterým já jim osobně říkám antistrácedla nebo antistrácecí a e, jsou to takové přívěšky, které se dají třeba dát na klíče nebo do peněženky nebo do batohu a oni ti potom ukáží třeba kde ta věc je a nebo já třeba používám e, Airtex tak ten AirTag umí vlastně jakoby i na mobilu, když ho ztratíš, ten baťoch a hledáš ho třeba v bytě, tak ti umí spustit pípání a ty to potom podle toho zvuku najdeš a tak. Pro mě je to úplně splněný sen, je to jeden z nejlepších vynálezů, který jsem si vždycky přál mít. Ale oni to nejsou jenom ty AirTagy, ale někdo třeba bude chtít koupit nějaký takovýhle přívěšek pro zařízení s Androidem, tak na co si tam dát pozor? Určitě, dal bych si pozor na toho výrobce. Jo, je to ve jako vždycky. Tady v tom případě se dá věřit Apple, protože Apple vlastně jako jedna z prvních jeho hodnot, které jsou jako na topu toho, co on prezentuje, tak je vlastně bezpečnost toho uživatele. A tomu se dá věřit, byly v těch artezích objevené chyby a výhodou Apple je to, že ty chyby umí jako velmi rychle zalátat. Takže vlastně není problém, v momentě, kdy to máte v nějakém dosahu vašeho Bluetooth telefonu, ten RTEC, tak se ho prostě updatejte mu firmware a je vyřešeno. To je věc, která se vám nestane u levných lokátorů a teďka možná můžu jmenovat jako takový ty levnější jako fixy a další prostě, což jsou většinou výrobci třeba jako scale nebo nějakého jako levného nářadí, byť třeba jako Fixit jako není úplně špatný, ale zrovna tyhle jako lokátory, tak to asi ve bych úplně nevěřil, je v tom prostě novej. A je tady pak spousta jiných různých značek, převážně z Číny, takových těch no-name. Spousta z nich je i fakeových. Vlastně teďka se jako to objevovalo i před Vánocem, má jsem zažil třeba loni nebo dva roky zpátky. Různý takovýhle lokátory, který údajně takhle fungují a tam prostě to splňuje všechny znaky spamu. Falešní diskuze, neproklikaný, špatná čeština, zahraniční účty. Takže dejte se na to bacha. Já osobně, kdybych měl šáhnout po něčem pro Android, tak bych šáhnul po takových těch zařízeních od Samsungu. Jmenuje um, se to, tuším, Smart Tech, jo. Uh, Je to relativně levný, Samsung se o to dobře stará, Samsung je bezpečností taky docela známý. A dá se tam počítat s tím, že bude nějakou dobu podporovat. Takže já bych volil asi tohle. Tím se dostáváme od takových těch hardwareových záležitostí k takovým těm spíš jako by nebo službám. Tak já si myslím, že. Možná stojí za úvahu jedna věc, koupit nějaké předplatné. A když jsme se o tom bavili, tak možná, že první věc, kterou bychom mohli třeba koupit někomu, tak je předplatné zprávce hesel. Co ty na to říkáš? Byl, byl bys rád, kdyby ti někdo třeba předplatil zprávce hesel, a nevím, řekněme, na deset let dopředu? To, by bylo úplně šťastné, jako deset let je fakt to je dobrý. A abych bych se možná upřímně teda, když jste také nastřelil. Já bych nic na deset let nepředplácel je to možná i dobrá rada, když se bavím o tom předplatném. Mně přijde jako vhodný koupit někomu předplatný na tři měsíce nebo na rok, ale už ne asi díl, protože, a oni někdy nabízejí taky ty tříletý licence a tak, ale co když prostě nebude ten, nebo ten člověk s službou spokojený, jo? Co když se to třeba za rok jako zkazí a nebude se mu to líbit. Takže zase bacha na to, pokud někomu něco předplatíte jako na dlouhý roky, tak to taky nemusí být úplně výhra, jo? Čom pak třeba jsou takový šetříkové, co jim je líto, to pak jako vyhodit, radši s tím teda, teda dožijou, i když už to není ono. A zase naopak to brání těm uživatelům o tom zkusit něco nového. Takže předplatně je super věc a zprávce hesel určitě dobrá věc, kterou můžete předplatit. Dokonce jsem minul slyšel o firmě, která svým zaměstnancům jako benefit, jako dárek zaplatila zprávce hesel pro soukromí i teda firmní účely. Jo? A s tím, že to ale jako ty lidi mohli registrovat na svůj soukromý účet, mohli to používat doma prostě a tak a zaplatili nějakou vyšší verzi a kde to mělo jako spoustu funkcí. A vlastně tím jako vyřešili bezpečnosti u zaměstnanců a ještě jim dali jako docela podle mě hodnotný dárek, protože to není úplně levná věc u těch dražších a komerčních služeb. Tak když půjdeme k něčemu takovému, řekněme zábavnějšímu, tak si říkám, že dalším předplatným by mohlo být třeba předplatné nějakých takových těch služeb, jako je Netflix, nebo Apple Music, nebo Spotify audiotéka a tak dál. Tyhle ty všechny služby asi taky je možné předplatit třeba na ty tři měsíce nebo, nebo třeba jenom na rok, takže tohle je asi v pořádku, ale připomněl bych, že už minule jsme se bavili o tom, že když takhle si takovouhle službu předplácíte, tak si dejte pozor na to, aby tam nebyla ta automatická obnova, protože potom se to může obnovit, i když už třeba nechcete. Chtěl bys ještě něco dodat k těm předplatným? Jo, dodal bych, že to předplatný můžete tomu člověku buď zařídit jako digitálně, že mu to pošlete jako digitální dárek, což jako je hezký, nicméně to nemá ten punkt z toho, že to najde pod tím vánočním stromečkem od toho Ježíška. Můžete to ale koupit i formou dárkové karty, kterou normálně koupíte v trafice, v byle nebo prostě v jiných takovýchhle obchodech. Takže třeba zrovna Netflix si můžete koupit třeba, jestli se nepletu, tak zrovna třeba, třeba to tříměsíční členství se dalo koupit touhle formou. Jo? Stejně tak, jak se zmiňoval ty zábavné věci, tak podobně se dají koupit i kupony třeba na hry, anebo na určité služby, které třeba hrajou vaše děti. Takže upřímně věřím tomu, že naše synovci nás neposlouchají, tak synovci dostanou o Ježíška po stromeček. Jeden dostane kredity na World of Tanks a druhý dostane kredity na Nintendo. Jo, jsou to dvě hry nebo dvě služby, které hrajou a dostanou tam každé nějakou částku, za kterou se budou moc koupit, co budou chtít. Mně ještě napadá k těm předplatným, že doba, ve které teď žijeme, tak nepřeje tomu, aby jsme chodili fyzicky do divadel. Takže možná, že i docela zajímavá alternativa je předplatit divadlo. Já jsem koukal na různé digitální divadla typu Dramox.cz nebo Divadlo Mír má krásnou taky takovou knihovnu a v podstatě je to v ceně pár vstupenek. Takže za ty peníze vlastně můžeš rok třeba chodit do, do, divadla, co by si šel normálně fyzicky třeba jednou, dvakrát. Dál mě třeba napadá, že by se mohlo předplatit nějaké třeba cloudové úložiště nebo e, nějaká třeba i doména. Taky jsem viděl kamaráda, že, že, si chtěl udělat stránky, tak mu zase jiný kamarád koupil doménu a tak dál. Co ještě by se dalo předplatit nebo co k tomu bys řekl ještě? Ale určitě doména je skvělá věc a já osobně jsem toho třeba využil loňský rok, Uh, a, myslím si teda, že já jsem to neudělal úplně vhodně, protože obdarovaný si toho pomalu ani nevšiml. Takže já jsem tu domenu pouze koupil, řekl jsem, můžeme má k dispozici a tím to skončilo. <coughs> Takže tady bych možná, tenhle se rok to chci udělat dále, já mu tu doménu prodloužím na tři roky. Uh, a navíc mu k tomu zřídím hosting, kde nechám zaparkovat nějakou vizitku a bude k tomu mít e-mailové schránky. Jo, zaplatím za to o pár korun víc, ale nechám tam založit e-mailové schránky pro celou jeho rodinu, a vlastně mu to předám a řeknu mu, hele, tady máš doménu, která je přímo na tvoje příjmení, což má nějaký unikátní příjmení. Řeknu, tady máte teďka doménu a každý z vašich členů rodiny, u něj všechny jiný jméno, což je úplně super, tak tady má svoji unikátní e mailovou schránku. A to pro ně bude ještě hodnotnější než ta doména, že toho si běžný člověk, pokud ten IT jako úplně neváží. Ale pokud máte možnost koupit někomu doménu, tak je to super, protože doména je podle mě něco jako akcie nebo jako bitcoin. Když budete mít dobrou doménu, tak to je spousta lidí, kteří s domenama obchodují, spekulují s tím a tak nějak jako v mezích zákona někde i za někde i za hranicí. V každém případě dobrou doménu, pokud jako máte, tak je třeba šance, že jednou jí od nich bude chtít někdo koupit. Takže ten, kdo si kdysi dávno koupil doménu o2.cz, tak určitě jako hrozně vydělal. No. Víš, já vím, že ty jsi takový ten, jak se dneska říká, bastlíř, nebo nevím přesně, jestli se říká bastlíř, ale že, že máš rád takové ty různé hračky, tak co ještě bys třeba doporučil pod stromeček? Nějakou stavebnici nebo nějaký mini počítač? Hele, určitě já bych toho doporučil jako strašně moc a já jsem sáhl na moje oblíbené stránky doverč.com, což je zahraniční magazín o elektronice a IT a mám tady pro vás několik typů. Jeden z mých, který mi už tady asi dva měsíce leží, použil ladem, přesně nemám čas, tak je 3D tiskárna. Dneska si můžete koupit buď 3D tiskárnu, anebo výrazně levněji pro děti, třeba 3D pero, který je výrazně levnější. Teďka jsem ho kupoval tuším v Lidlu asi za nějakých 600 korun, což je úplně jako směšná částka. A můžete tím dělat jednoduché 3D výrobky tím perem. Oproti tomu, pokud jste starší a chcete si pořídit něco pro sebe nebo pro někoho, koho máte jako hodně rádi, tak někde na Alza a podobně v ceně kolem 5000 korun můžete pořídit dost rozumnou tiskárnu, jako je Ender 3. A to je, jako pokud jste ty domácí baslíři, já až tak vás ale úplně nejsem. já jsem úplně hardwareové jelito, když to řekl, takže já se úplně bojím toho, až to tiskárnu budu skládat. Nicméně, pokud je někdo takový domácí baslíř, znám spoustu kamarádů, který třeba tátovi koupil třeba tiskárnu. Táta byl typický domácí kutil, který občas jako koketoval s počítačem a tohle z tomu ohromně pomohlo v dílně. Jo? Stačí potom člověku ukázat stránku, kde se stáhnete modely a spousta z nich se třeba během roku dvou tištění dostanou k tomu, že se začnou třeba modelovat vlastní věci a je to úplně úžasný. Další věc, kterou bych doporučil z této oblasti, tak je určitě Raspberry Pi. Je to malý počítač velikosti kreditní karty nebo něco, co sám vejde do dlaně a na takovéto domácí bastlení je to rozhodně super. Rozběhne se na tom nějaký malý Linux a umí to udělat třeba z toho i domácí nasku. Co bych doporučil otcům, který jsou geekové, tak existuje geniální knížka, která provází otce tím, že mají pak malé děti a doporučuje nějaké aktivity nebo co s dětma dělat, tak se jmenuje Táta Geek. Najdete ji jak v elektronické, tak ve fyzické podobě. Jinak vám tam pak hodíme typy na různý malý takový gadgety, který tady máme ještě jako navíc, tak vám dáme potom do toho našeho e-learningu. poslední, který by z nich asi zmínil, tak je něco pro maminky nebo pro kohokoliv, kdo je doma a potřebuje si stopovat čas. Jsou to hezké otáčecí hodiny ve tvaru kostky a každá z nich je vlastně jakoby stopky obráceně, časovač se tomu tuším říká. Když si máte třeba časovač na půl hodiny, pak to otočíte, máte na pět minut a tak dále. A touhle to jako jednoduchou a hravou, hravou formou si můžete uh, měřit čas a je to dobré i pro lidi, co jsou dneska třeba na home a potřebují multitaskovat a řeknou si tak, teďka budu vyřizovat 10 minut e-maily, pak budu dělat něco jiného a také se to můžou měřit i jinak než digitálně. A já tě ještě doplním, kdo nechce mít vložnici mobilní telefon na nočním stolku tak většinou uh, řeší problém, co teda s budíkem, jako čím se nechat budit. Takže možná, že ani není špatný nápad koupit třeba někomu do ložnice budík. To je určitě super věc. Já bych teda možná tohle téma pomalu uzavřel. My nějaké dárky, co teda máme navíc, vlastně všechno, o čem jsme se bavili, tak na to najdete odkazy na nějaké e-shopy, které tady máme a ze kterých my nic nemáme, což v rovnou řeknu, není to nějaká placená reklama, uh, tak najdete v našem e-learningu. A je tady ještě jedno varování, které bych vám rád dal. My jsme se s nějakými kolegy na poli kybernetické bezpečnosti během posledních dní setkali s několika, možná jako několika desítkami, už e-shopů, které stále běží na protokolu HTTP. Uh, osobně jsem teďka přes víkend řešil s úžasným člověkem, co má e-shop ještě v kleci CZ, což je zase další možná tip na dobrý dárek, ježek v kleci je furt super hlavolam. Uh, tak on ten e-shop, ten člověk, který dělá hlavolamy v IT, tak úplně prostě do toho neproniká. Uh, e-shop měl prostě starý typický argument, byl, že na to prostě neměl poslední dobou jako čas a že o tom HTTPS už dlouho přemýšlel a nic ho k tomu nedohnalo až já protože provozovat e-shop na HTTP, které není šifrované a všechny údaje, co odesíláte, běží jako v plain textu a kdokoliv po cestě může odchytat, není dobrý nápad. Takže prosím pěkně nekupujte nic na e-shopech, který mají pouze HTTP, když tam zadáte tu kreditní kartu nebo něco jiného, tak pokud by tu vaši komunikaci kdokoliv po cestě, buď u vás doma, nebo před tím poskytovatelem, nebo kdekoliv odposlouchával, tak ty údaje odchytí, což jako vlastně úplně nechcete. Takže pozor na to, když takový e-shop najdete, jděte z něj pryč, případně kontaktujte toho člověka, ať tam to HTTP skruplní. Ještě bych tady možná připomněl, že minule jsme taky se bavili o té adrese rizikové.cz a taky o tom výborném doplňku, který ti vlastně kontroluje, jestli třeba ten e-shop není nějak podvodný nebo, nebo jestli tam není něco podezřelého. A Slovičko týdne je asi jasné. Ty už si tady o tom mluvil gadget nebo gadget? Tak co to je? Prosím tě. Je to film, který je inspektor gadget, ale nemá s tím až tolik společného. Nicméně v tom filmu je inspektor, který má spoustu různých gadgetů. A gadgety jsou takové technologické vychytávky. Dalo by se říct, že třeba superhrdina, který používal gadgety, byl Batman. Batman neměl žádné superschopnosti, ale měl spoustu malých vychytávek. Takže gadgety jsou malé technologické vychytávky, které vám obvykle usnadňují život nebo vás posouvají někam dál. Stejně tak, jako naše gimcasty. Takže. Já ti Pavle, moc děkuji. Bylo to opět skvělé, vyčerpávající. Myslím si, že i já jsem se tam dozvěděl spoustu nových typů a že teďka už vůbec nebudu mít problém koupit vánoční dárky. Děkuji ti a loučím se s tebou a loučím se i s našimi diváky a posluchači. Děkuji, Václavé, děkuji vám, naši posluchači. Přeji vám hlavně klidné prožití následujících předvánočních dní a dávejte si pozor, buďte ve střehu, neboť aktivita útočníků stoupá. Děkuji a nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.